Dobrý večer, já děkuji za uvedení. Přicházím tady do Brna s takovou v podstatě možná misionářským úkolem. Nevím totiž, do jaké míry je zde známo nějaké povědomí o knížecím rodu Lichnovských, který je spjatý bytostně se Slezskem. Nemám vůbec tušení, jestli je to tento aristokratický rod tady známý. Nahoře u nás na severní Moravě rodinu Lichnovských zná v podstatě většina lidí, kteří mají nějaký kulturní zájem, protože Lichnovští jsou známí nejenom jako rodina, z které se rekrutovala celá řada politicky činných osobností, osobností, kteří udělali kariéry ve vojenství, v církevních kariéry, ale především osobnosti, které se věnovaly uměleckému mecenátu. Já představím alespoň, kde se budeme zhruba pohybovat. Když se řekne Lichnovští z Voštic, tak vlastně v tom predikátu nebo v tom jméně je přítomna dvě lokality. Voštice, odkud Lichnovští skutečně pocházeli. Já ty Voštice tady ani na té mapce nemám. Oni jsou někde prakticky kousek od Osvětimi. Je to malinkatá vesnička dodnes. A oni tam jsou v podstatě pouze zmíněni, že tam ta rodina existovala někdy ve 14. století, ale v 15. století přechází na hrad, respektive tvrz Lichnov u Krnova, podle které se následně psali, protože původní rytířský rod pánů z Lichnova vymřel po meči. A následně se vlastně pohybovali stále v té oblasti Slezska, kupovali jednotlivá panství, která potom následně prodávali, ale ty, s kterými jsou Lichnovští bytostně spjati, je především Hradec, kde dodnes stojí klasicistní zámek, který Lichnovští vlastnili od konce 18. století až do roku 1945. Chuchelná, která je tady dneska na hranici s mezi Čechy a Polskem, a pro krátkou dobu také vlastnili panství Oderské, kde vystavili krásný zámek. Panství alespoň trošičku představím. Takhle vypadá ten zámek na Hradci nad Moravicí, s kterými jsou Lichnovští nejvíce spojováni, byť oni byli vlastně teprve posledními majiteli od toho konce 18. století. Dějiny toho místa sahají až do raného středověku, jsou spjati s Přemyslovci, ale ta současná podoba i veškerý mobiliář, který tam je, je spjat teprve s touto rodinou. Zámek v Odrách, ten nechali Lichnovští postavit poté, co to panství získali, od 20. let 18. století, a jako architekt této krásné stavby bývá uváděn Johann Lukas von Hildebrand. Bohužel zámek už dneska nestojí, byl v 60. letech po požáru celkem idiotsky zlikvidován. A místo, které není s Lichnovskými příliš často spojováno, protože už dneska jako zámek nefunguje, je kompletně přestavěn jako rehabilitační ústav, je vesnička Chuchelná, ale právě Chuchelná byla jádrem jednoho z těch jejich dominií. Bylo to takové to rodinné sídlo, kde rodina trávila Vánoce, všechny podstatné svátky a kde se cítila, nebo kde prožívala takové ty intimní chvíle rodinné, protože Hradecký zámek, krásná monumentální budova na ostrohu nedaleko Opavy, je super místo na léto, na výlety, na to, když chcete někomu ukázat, jak dobře se vám žije, když se chcete prezentovat tím, co máte nazbíráno, ale nebylo to místo, které by bylo v podstatě celoročně pohodlně obýváno. Naopak ta Chuchelná je panství velmi komorní, s pěkným okolím a byla centrem vlastně hlavního domínia, které ekonomicky zajišťovalo vlastně vůbec ten pohodlný aristokratický život. Lichnovští jsou rodina knížecí, oni knížecí predikát získali v roce 17, nebo knížecí titul, pardon, získali v roce 1773, v době, kdy došlo k takové prekérní situaci, protože oni vlastnili panství Oderské, panství Chuchelenské, jenomže v roce 1742 po první Slezské válce došlo k rozdělení Slezska a vlastně část toho jejich majetku se nacházela v Rakousku, část majetku potom na území Pruska. Ono se to zdá, že to nebyl zásadní problém, ale byl to vlastně dosti podstatný problém v tom, ke které z těch stran se vlastně přiklonit. Jo? Jestli více fandit pruskému králi, nebo zůstat věrný rakouskému trůnu, kam se Lichnovští do té doby orientovali. Oni od té doby musí vlastně v podstatě balancovat ve prospěch obou těch mocností, aby byl spokojený jak ten druhý panovník.
A jim se tohleto po značnou dobu úspěšně dařilo a právě získání toho pruského knížecího titulu v roce 1773 svědčí o tom, že pruský král byl s lojalitou Lichnovských po té první slezské válce v podstatě spokojen. Do budoucna to znamenalo, že se museli dokázat dobře vycházet s těmi oběma mocnostmi. Oni to dělali většinou tak, že ty dobré vztahy udržovali tím, že si brali manželky třeba z těch protějších německých rodů, nebo tam nabývali vzdělání, nebo se tam nějakým způsobem kulturně etablovali. A tahle ta obojetná orientace, jak k Prusku, tak k Rakousku, jim v podstatě vydržela až do poloviny 19. století, kdy v době už v podstatě vypjatých nacionálních bojů situace se přiklonily definitivně na stranu Pruska. Jelikož jsme v tom R&B, tak začnu, aspoň trošičku představím ty kulturní aktivity Lichnovských a začnu tady touto osobností Karla Aloise Lichnovského, protože pokud vám jméno Lichnovský něco říká, tak z největší pravděpodobností to bude díky jejich hudebnímu mecenátu, který je spjat právě s osobností knížete Karla Aloise, který je znám především jako štědrý podporovatel Ludwiga van Beethovena, kterého poznal ve Vídni, tam ho podporoval, několikrát ho hostil na Hradeckém zámku, ale mimo to ten jeho hudební mecenat směřoval i k celé řadě dalších osobností z hudebního světa a rád bych tady připomněl třeba skutečnost, že to byl právě Karel Alois Lichnovský, kdo na pruský královský dvůr přivedl Wolfganga Amadea Mozarta a pruský královský dvůr byl z něho nadšen, bylo to v 80. letech 18. století. Karl Alois se prezentoval tedy již jako aristokrat, který ten umělecký mecenát využívá k budování své image, ale osobností, která se o to snažila ještě více, byl jeho syn, kníže Eduard Maria. Kníže Eduard Maria vystudoval v Německu na univerzitách v Göttingen a v Lipsku. Podstatné je především to studium v Göttingen, kde studoval filozofii, ale především se zajímal o historii a dějiny umění. Tam jej vyučovali, to mám na dalším slajdu, osobnosti jako Ludwig von Heeren, což byl historik německý, Christian Gottlob Heine, což byl velký znalec středověku. A k jeho spolužákům zřejmě patřil také budoucí historik umění Karl Friedrich Rumor, s kterým tam vlastně studoval prakticky v téže době. Velký počet svazků Rumora v majorátní knížecí knihovně na zámku v Hradci může svědčit o tom, že se tyto osobnosti konkrétně znaly. Já se vrátím tady ještě na ten předchozí slide, protože tady je vidět, že v době, kdy Karl nebo Eduard Maria Lichnovský se stává tím vládnoucím knížetem, tak už jeho společenská prestiž je značně vysoká, neboť když působil na pruském dvoře, tak byl dokonce zasnouben s nemanželskou dcerou pruského krále Friedricha Viléma II., což lze pokládat za jistý společenský postup. Nicméně z toho sňatku nakonec nic nebylo. On se z pruského dvora následně klidí a jde do Vídně, kde působí jako císařský komoří a později knihovník císařovny Marie Anny. A především se věnuje tedy té své historické práci, svému velkému koníčku, kde se snaží profilovat i profesně. Tady je takový Biedermeierový portrét, který už bohužel dneska neexistuje, nebo neznáme, nevíme vůbec, kde se poděl, jaký je jeho osud, kde je kníže Eduard představen jako takový dandy, takový švihák s krásným cylindrem, který stojí mezi v podstatě dvěmi portály. Nad jedním je napsáno slovo muzeum a nad druhým slovo archiv, který právě vypovídá o těch jeho dvou největších láskách, o historii, nebo o vztahu k historii a k umění. On se věnoval té historii v podstatě opravdu na takové profesní bázi. Jednak sepsal takový jakoby topografický spisek mapující středověké památky v Rakousku. Věnoval se práci na tomto díle na přelomu 10. a 20. let, to znamená v době, kdy tato topografická díla se teprve rozvíjela, ale především potom velkou část své profesní kariéry věnoval sepsání monumentálního historického díla o dějinách Habsburku. Je to samozřejmě
prezentace toho jeho koníčku, té vášně. Nicméně při tom pobytu na císařském dvoře to byl samozřejmě i hold tomu svému chlebodárce a tomu panujícímu panovníkovi. Já o Eduardu Rychnovském mluvím především z toho důvodu, že právě on je ten, za něhož došlo k takovému jednomu z těch největších uměleckých rozkvětů hradeckého zámku nebo i obecně dalších zámků, které byly v držení Rychnovských. Ten hradecký zámek byl sídlo, kterému on věnoval největší pozornost. Hradecký zámek totiž v roce 1792 kompletně vyhořel a bylo zapotřebí jej nově vybavit nejen nábytkem, ale především nějakými sbírkovými předměty, které reprezentují ty kulturní zájmy a aktivity aristokratického rodu. Já začnu obnovou knihovny, nebo vlastně počátkem budování rodové knihovny, protože tady k této jeho činnosti máme i nějaké prameny a díky těm pramenům se dá říci, že vlastně právě kníže Eduard Lichnovský byl ten největší rozšiřovatel té velké knížecí knihovny zámku, která dneska čítá něco okolo 16 000 svazků a jenom během toho jeho, té doby toho jeho panování byl ten počet svazků, dosáhl čísla 9 000 zhruba. Podstatné je ovšem především to, že právě on nakoupil pro tu majoritní knihovnu ty nejcennější svazky, jo, celou řadu prvotisků a paleotypů, to znamená svazků z 15. a 16. století, kdy ty nákupy vlastně probíhaly tak, že on oslovoval různé agenty, kteří napříč Evropou skupovali vlastně pozůstalosti, které šly do nějakých dražeb a takovým způsobem se dostal k těm nejcennějším svazkům. Tady máme například napsáno, že podstatná část těch paleotypů a prvotisků pocházela z knihovny benátského bibliofila a Maria Sfajera, kdy zbytek té jeho původní sbírky nebo podstatná část skončila v benátské bibliotéce Marciáně. Podobným způsobem zřejmě vznikl také zárodek jejich obrazové sbírky, budované právě z největší pravděpodobností během éry Eduarda Maria Lichnovského, kdy ta sbírka starého umění čítala něco okolo 250 obrazů. Představuje v podstatě takový pelmel italského umění 16. století, holandského umění především 17. století, něco z vlámského umění a potom díla, která se věnují evropskému klasicismu nebo klasicizujícím směrům ze 17. a 18. století. A jsou to taková jako krásná jména. Možná bychom mohli mít podezření, že je to taková ta klasická zámecká obrazárna, kde se na to autorství úplně příliš nehledí, ale důležitý je ten štítek, kde se objeví to jméno Caravaggio, které tady máme mimochodem taky. Ale vlastně velká část těch obrazů byla opravdu velice cenných. Já ukážu alespoň některé z nich, které dokládají vlastně hodnotu té sbírky. Ona byla v tom zámku rozmístěna jaksi tematicky, ta italská díla 16. a 17. století byla především umístěna v takovém takzvaném Halbrunder salon, v takovém půlkruhovém salonku, kde byly umístěny obrazy Reniho, Caravaggia, Vaccara. Na tomto obrázku samozřejmě nejsou úplně viditelné, ale chtěl jsem ukázat ten autentický pohled do toho interiéru. Právě od Andrea Vaccara je jedno z nejcennějších obrazů, který v té sbírce dodnes je. Jedná se o toto dílo Judity s hlavou Holoferna. Tohle to není konkrétně ten hradecký kousek, tohle to je dvojče toho hradeckého obrazu, který je v jedné sbírce v New Yorku, ale ten hradecký obraz má ty kvality podobné. Nebo tohle to je právě hradecký Caravaggio takzvaný. To samozřejmě určitě žádný skutečný Caravaggio není, jenom z některých z Caravaggiových napodobitelů nebo následovníků. Nicméně patřil k takovým klenotům té sbírky italského umění. A v hlavním sále hradeckého zámku dodnes trůní obraz, který je kopií Giulia Romana. To, že to je kopie, na to se přišlo samozřejmě až ve století 20. Lichnovští předpokládali, že tady vlastně jeden z originálů je, a je to vlastně kopie oltářního obrazu z římského kostela Santa Maria del Anima, to znamená z německého kostela v Římě, kde tenhle ten obraz Giulia Romana trůní na hlavním oltáři. A jenom abych jel na té italské vlně, tak tady ještě třeba představím korunování Panny Marie od Karla Maraty, nebo ještě
z toho klasicizujícího období, nebo klasicistního období, Anton Rafael Mengs, dva obrazy zasvěcené jezuitským svědcům, toto je obraz se svatým Ignácem z Loyoli, druhý je věnován svatému Františku Xaverskému. Ze sbírky toho holandského umění ta byla pokladána za snad ještě cennější. Dneska se zachovala v podstatě pouze v torzu. Tady je obraz od Davida Teniersa, který představuje nástroje umučení Krista. A bohužel víc těch obrázků z té holandské sbírky nemám. Jak jsem řekl, ty obrazy byly tematicky rozmístěny v jednotlivých sálech. Ty italské byly v tom takzvaném Halbrunder Salon, holandské v Niederländisches Salon a potom měli ještě takovou to obrazárnu. Ta obrazárna už dneska, nebo respektive dneska na Hradeckém zámku je v této místnosti jídelná, což odpovídá stavu k roku, dejme tomu 1920, ale tady tahle ta krásná kresba od Rudolfa Alta z roku 1844 dokládá, že právě v době Eduarda Mária byl tenhle ten nádherný neogotický sál upraven jako obrazárna. Mimochodem, tady tahle ta nádherná prostora existuje dodnes s tou neogotickou perpendikulární klenbou a v ročník roku 1844 ta kresby vypovídá o tom, že toto je zřejmě jeden z nejranějších příkladů užití takového toho neogotického dekoru na našem území, jo, což si myslím, že je takový krásný hradecký primát. Ta grafika, nebo tato kresba Rudolfa Alta je naprosto detailní, jo? Dá se tady rozpoznat v podstatě skoro i knihy, které jsou zasunuté v těch knihovničkách. Bohužel mi se zatím podařilo ztotožnit konkrétní dílo s některým z obrazů, který tady máme, pouze s jedním holandským dílkem, což je svatý Jeroným v knihovně, který na té kresbičce visí hned tady vedle dveří zde. Jo? Ale doufejme, že se podaří ztotožnit ještě některé z dalších z těch děl, které tady jsou na tom obrázku přítomny, s tím, co se ještě na Hradeckém zámku dochovalo. Kníže Eduard umírá v roce 1844, potom tam dochází k takové rošádě, protože to rodové panství dědí jeho nejstarší syn Felix, který je ale zavražděn ve Frankfurtu nad Mohanem během zářijové revoluce v roce 1848. A následně se o ten rodový majetek přechází na druhorozeného syna Karla Mario. Karel Mario do té doby vůbec netušil, že se stane dědicem, takže on do té doby vlastně se věnoval kariéře, dali se to tak říct, v rakouských státních službách jako nějaký úředník kancelářský. Nicméně, když mu spadlo to rodové dědictví do klína, tak se okamžitě ujal té role toho správce panství a to velmi úspěšně. Nutno říct, že kníže Felix odkázal hradecké panství své milence ve vodkyni Zaháňské, takže ta až do vlastně 50. let vlastní to panství hradecké a Karel Maria to spravuje tím pádem od toho roku 1948 pouze to panství pruské. To je celkem důležitý fakt, protože Karel Maria okamžitě nechává té služby v tom rakouském státním aparátu, okamžitě projevuje loajalitu pruskému panovníkovi a to takovou, že nakonec vlastně vůči Rakousku je absolutně zaujatý, skoro až takovým šovinistickým způsobem a buduje si postupně kariéru v pruské armádě. Naprosto takové jako frapantní je to, že když byla v roce 1866 prusko-rakouská válka, tak kníže Lichnovský se na straně pruské podílel na okupaci Opavska a navíc vlastně i na okupaci svého vlastního panství hradeckého, jo? Což je takové jako velmi zvláštní situace. Dneska máme zase válečný konflikt a neumím si představit to, že by vlastně okupantem byl ten, který žije přímo na tom konkrétním panství. Takže on na tom hradeckém zámku hostil důstojníky té pruské okupační armády a tak dále, takže on měl opravdu k tomu Rakousku velmi negativní vztah a dokonce prohlásil, že den, kdy pochodoval do Opavy v pruské uniformě, pokládá za nejšťastnější ve svém životě, jo? Což je samozřejmě takové prohlášení velmi odvážné.
Nicméně Karel Maria Lichnovský byl naprosto geniální manažér, naprosto skvělý správce celého toho rodového majetku. Jsme po roce 1848, to znamená postupné vyvazování podanských povinností. To znamená, do knížecí pokladny přichází velké množství peněz právě z toho, od těch bývalých podaných. A díky tomu se mu může investovat velké finanční prostředky do přestavby všech svých rodových sídel, do modernizace hospodářských dvorů a do budování ekonomické základny, která následně umožní jeho synovi v podstatě velké investice právě i do té oblasti výtvarného umění. Z těch přestaveb bych tady zmínil zamýšlenou neogotickou přestavbu toho klasicistního zámku v Hradci, která naštěstí nebyla realizovaná. Jejím autorem měl být vratislavský architekt Johann Boguslav Lideke. V podstatě všichni, kteří pro Karla Maria Lichnovského pracovali, byli vždycky Němci. Jo? Tam se neobjevuje vůbec nikdo, kdo by byl spjatý s Rakouskem. A tady tenhle ten projekt regotizace toho hradeckého zámku je zajímavý v tom, že Lideke navštívil Hradec v červnu 1861, 22. června si pořídil skicu klasicistní fasády zámku a už v červenci 22., to znamená přesně o měsíc později, předkládá tady tenhle ten návrh, jo, s celou řadou dalších. To znamená, ta rychlost toho jeho ateliéru, té jeho stavební firmy byla opravdu ohromná, ale v podstatě to se odráží i jaksi na kvalitě toho projektu, protože žádná jako nějaká mega sofistikovaná architektura tady není. Že? To je v podstatě takové jako dosti šablonovité rozmístění různých neogotických prvků na té fasádě, ale žádný takový nějaký jako pořádný wow efekt to v nás nevzbuzuje. Takže nepřekvapí, že návrh nebyl realizován, naštěstí, ale Karel Maria Lichnovský následně spolupracoval ještě s jedním vratislavským architektem, Alexisem Langerem, který od 70. let postupně realizoval některé neogotické úpravy a především výstavbu takzvaného Červeného zámku a tato vstupní brány do hradeckého areálu, které jsou postaveny v duchu vlastně německé cihlové gotiky 13., 14., 15. století. Langer mimochodem byli s Lidekem absolutně na kordy. Ve Vratislavě to byli dva velcí rivalové, takže Lideke jistě bral ten svůj úspěch u Lichnovského bral si to opravdu jako ke cti. Ten areál je postaven v duchu té německé gotiky, inspirovan zejména právě křižáckými hrady ve východním Prusku, jo, Malbork, který by určitě hrál tu ústřední inspirační úlohu, mimo to třeba také ještě regotizovaný hrad Hohenzollern. A v podstatě to byl takový vzkaz Karla Maria Lichnovského vůči Opavě rakouské, jo, tady tahle ta staroněmecká kulisa. A v podstatě i celý ten areál byl vyzdoben v duchu staroněmeckém, jo, vyloženě se v těch pramenech mluví o jako Altdeutsch a tak dále, ale celý ten areál nebyl vlastně zámkem. Byly to pouze konírny, bydlení pro knížecí zaměstnance, stáje, hospodářské budovy a tak dále. Takže turisté, kteří dneska na Hradecký zámek přijíždějí a z dálky vidí věžičky toho takzvaného Červeného zámku, tak jsou nakonec možná do značné míry zklamaní, že ta prohlídka se odehrává v té nenápadné bílé bedně. Co se týče obecně vztahu k umění tohoto knížete, tak nebylo to nic extra. Její umění v podstatě příliš nezajímalo a vnímal ho jako takovou nutnou součást, image toho aristokrata, nutnou součást, nebo kupoval obrazy, které se stávaly součástí těch modernizovaných historizujících interiérů, ale to, co kupoval, bylo do značné míry jenom v podstatě taková jako módní německá salonní malba, z dnešního pohledu neúplně jako vynikajících kvalit. Nicméně byli to autoři, kteří byli ve své době určitě ceněni a byli velmi populární. Já jsem tady vybral aspoň některé z těch nejzajímavějších, které dodnes těm interiérům dominují. Friedrich Foltz a je takový populární žánrový obrázek, dobytek hnaný přes brod. Oswald Achenbach, ten byl ve své době velmi populárním autorem především různých italských motivů. Tohle to je záběr z Neapole, nebo pohled z Neapole. Ale takový jako nejvíc top jméno, které se mezi těmi malíři činnými pro Karla Maria Lichnovského objevuje, je německý portrétista Max Koner.
A Max Conner vlastně platil od 90. let jako hlavní portrétista pruského císaře Viléma II. A v podstatě každý významný aristokrat v Prusku usiloval o to, aby měl také portrét od Maxe Connera. Karlu Marii Lichnovskému se to podařilo v podstatě třikrát. Tady vidíme v podstatě tři varianty téhož portrétu. Ten první obrázek nalevo je přímo z ateliéru Connerova, kdy je portrét Lichnovského opřen tam o nějakou almaru. Tam nemá cylindr, tady potom na variantě číslo 2 má cylindr a je tady doplněn erb knížete. A tady je potom varianta číslo 3, kdy v podstatě postoj zůstává takřka stejný, jenom je tady kníže oblečen do uniformy pruského generála jízdy, což byl vlastně velmi vysoký post, ke kterému se dopracoval během té své vojenské kariéry. Takže on byl v té armádě velmi úspěšný a byl kamarád, byl v podstatě opravdu velmi blízký nemůžu říct asi úplně přítel, ale s císařem Vilémem měl velmi dobrý vztah. A když byl císař Vilém vlastně jmenován, nebo když se stává německým panovníkem po smrti svého otce, tak byl právě kníže Karl Maria Lichnovský vybrán jako člen té nejvyšší pruské aristokracie a katolík, aby tuto novinu jel oznámit, co by v podstatě velvyslanec, do Říma ke svatému stolci. Karel Maria Lichnovský byl velký milovník lovů a v podstatě jeho takovou jedinou velkou sběratelskou vášní bylo sbírání grafik rytce Johana Eliase Riedingera, to znamená takové ty grafiky, které nacházíme prakticky na každém zámku. Lichnovský se snažil zkompletovat celou tu sbírku těch vydaných grafických listů podle inventářů zámku v Chuchelně, který platil za ten hlavní lovecký zámek, tam bylo těch grafických jednotlivých listů přítomno více než 500. V deníku kněžny Marie Lichnovské, která byla jeho manželkou, tak ona si tam vždycky psala různé takové jako záznamy, a že k Vánocům nebo k narozeninám, že mu zase dala třeba, já nevím, 5 listů Riedingera, že věděla, že manžel z toho bude nadšen. To, že tam těch uměleckých zájmů u Karla Maria Lichnovského za stolik nebylo, můžeme podtrhnout ještě tady tímto citátem Ludviga Justyho, ředitele Národní galerie v Berlíně, kdy muzické a vojenské zájmy jsou navzájem neslučitelné. Naopak něco jiného vidíme právě u jeho syna. Karel Max Lichnovský byl jeho syn. Otec chtěl hrozně moc, aby Karlík taky udělal kariéru v armádě, jenomže Karel na to vůbec neměl vlohy, vůbec ho to nebavilo a v podstatě i u důstojnických zkoušek v podstatě prošel vyloženě jenom kvůli protekci a jako s otřenýma ušima. On se naopak ale viděl svou kariéru v německé diplomacii a velmi o to usiloval, takže jakmile tatíček viděl, že v té armádě ta kariéra asi moc jako úspěšná nebude, tak svolil, aby Karel šel v podstatě do té diplomacie. On si tu diplomatickou cestu, na rozdíl od té vojenské, kdy v podstatě se dostal hned na nějaký dobrý post díky těm rodovým kořenům a díky protekci svého táty, tak tu diplomatickou cestu si musel opravdu vyšlapat od té nejnižší pozice jakéhosi ataše na ambasádě v Londýně. Takže on od 90. let, nebo od 80. let postupně prochází jednotlivými evropskými vyslanectvími a velvyslanectvími, aby nakonec skončil na konci 90. letech v Berlíně na v podstatě ministerstvu zahraničí. Jo? No to má v Německu trošku jiný název, ale de facto se jedná o ministerstvo zahraničí. A během pobytu na těch jednotlivých ambasádách se samozřejmě seznamoval s celou řadou zajímavých osobností, německé politiky, ale i takové té salonní společnosti. Philipp zu Eulenburg patřil k takovým právě velmi vznešeným salonním bardům toho Berlína přelomu století. A jeho velkým kamarádem byl především Bernard von Billow, který se následně stal říšským kancléřem a který nad Lichnovským držel takovou ochranou ruku a v podstatě mu umetal cestičku. Právě když se Bernard von Billow stává
říšským kancléřem, tak tehdy dostával Lichnovský ten post na tom berlínském ministerstvu zahraničí. On se po těch několika cestách nebo po těch několika lokalitách dostal tedy v 90. letech do Berlína a tam se naprosto přirozeně zapojil do toho soudobého uměleckého života. Navštěvoval celou řadu berlínských kulturních a společenských salonů. Tím nejpopulárnějším, který navštěvoval, byl salon Cornelie Richter, takové židovské salonier, která k sobě zvala vždycky velmi vybranou společnost lidí z kultury, politiky, a mezi těmi hosty býval velmi často také Karl Max Lichnovský, který se tam seznámil například s historikem Mommsenem nebo s Gerhardem Hauptmannem, jo, spisovatelem a dramatikem, nositelem Nobelovy ceny, a také s celou řadou dalších umělců. Takže tohle to byla velmi dobrá průprava tomu, aby se vlastně mohl rozvíjet svůj zájem o výtvarné umění, protože byli ten zájem o výtvarné umění u jeho otce prakticky nulový nebo jenom takový povinný, tak Karl Max Lichnovský o to umění zájem jevil skutečně takový velmi aktivní. Tam je ještě zajímavá jedna věc, že jeden z jeho švagrů byl Karl Lonskoronský Břeže, aristokrat polského původu, který měl ve Vídni velikánský palác, a to byl velký sběratel umění. To byl velikánský sběratel umění. On měl palác postavený Fellnerem a Helmerem a prakticky většinu toho paláce zaujímala taková de facto muzejní část, kde se prezentovaly jeho umělecké sbírky. A tady tenhle ten švagr, to byl pro Karla Maxe takový jako opravdový velký vzor, kterému se chtěl nějakým způsobem dorovnat, a i v takových detailech, jako například cesta kolem světa. Jeho švagr jel na cestu kolem světa v roce 1888 až 1889 a prakticky přesně o 10 let později cestu realizoval také Lichnovský a úplně po stejných zastávkách. Lonskoronský k tomu vydal takovou knížečku, takový svůj cestopis, co na těch cestách viděl a zažil, a Lichnovský prakticky úplně podle té knížečky jel a píše své mamince o tom, co tam vidí, co tam nevidí a jak se mu tam líbí, a v podstatě se ztotožňuje s těmi dojmy toho svého švagra. Lichnovský tehdy z Číny, Japonska a z Indie přivezl velké množství různých orientálních artefaktů, které dodnes představují podstatnou část sbírky hradecké, a je tam opravdu velké množství velmi cenných asijských předmětů, keramika, kovové předměty a tak dále. Když bychom se podívali zase do jeho knihovny, do toho, s čím Karel Max obohatil tu rodovou knihovnu, tak je tam velké množství knih zaměřené na výtvarné umění a objevují se tam prakticky velmi aktuální tituly, v podstatě i ty tituly, o kterých se v rámci dějin umění učí, jo, taková ta povinná literatura, a celá řada vlastně spisů i od celé řady méně známých historiků. A velmi sympatické je, že se v knihovně nachází celé řady takových těch dobových uměleckých časopisů, jako byl časopis Punt, Jugend, Die Kunst, anglické The Studio a tak dále. Od 90. let, kdy pobýval v tom Berlíně, tak se Lichnovský stal také členem celé řady uměleckých spolků. Fura, berlínské, vratislavské, florenský, opavský a tak dále. Já bych vyzdvihl především ten, který je uprostřed, Kaiser Friedrich Museum Verein, což byl vlastně elitní umělecký spolek v Berlíně při nově založeném muzeu právě císaře Friedricha, kdy v roce 1887 nebo 97, teď si nejsem jistý, Wilhelm von Bode založil tady tento spolek, který byl opravdu velmi elitním spolkem, protože tam bylo relativně drahé členství. Tam se platilo 500 marek ročně, což ve srovnání s těmi ostatními spolky byla částka celkem vysoká. A tento spolek združoval opravdu takové jakoby ty nejvyšší špičky té pruské společnosti, nejenom z aristokracie, ale především z té nové aristokracie. Podnikatele, jo, kteří dospěli díky svým podnikatelským aktivitám k nějakému šlechtickému titulu, jo, velmi často židovského původu. A Karl Max Lichnovský byl vlastně jedním z relativně mála příslušníků staré aristokracie, který byl také členem této společnosti. Předsedou té společnosti nebo toho spolku byl právě ředitel
královských muzeí v Berlíně Wilhelm von Bode. A tahle ta vazba na Wilhelma Bodeho je vlastně pro ten budoucí, pro ten budoucí mecenát Karla Maxe Lichnowského velmi podstatný. Pokud byste dneska Berlín navštívili, tak už tam Kaiser Friedrich muzeum není. Ono je dneska právě nazváno jako Bode muzeum podle tohoto historika umění a toho ředitele. Wilhelm von Bode pořádal v této muzejní instituci celou řadu výstav a především výstav, kde bylo prezentována umělecká díla ze soukromých sbírek členů toho spolku Kaiser Wilhelm Museum Verein. A Lichnowský se některých těch výstav zúčastnil. Poprvé výstavy v roce 1898, které bylo zaměřené na umění středověku a renesance, kde bylo vystaveno toto dílo, které bylo do té doby autorsky určeno jako dílo Antonise Moroho. A toto dílo lze vlastně vidět i na této fotografii přímo z té výstavy, jak je umístěno zde. Myslím si, že tam budu potom ještě možná mít lépe, ale asi ne, tak to se omlouvám. A tady tohleto zapojení do těch výstav uměleckých v Berlíně potom vedlo k dalším vazbám na ty osobnosti spjaté s Berlínským muzeem. Tady máme Bodeho zcela vpravo, uprostřed je historik umění Jakob Friedlander a zcela napravo restaurátor Berlínského muzea Jakob Hauser. A právě se všemi těmito osobnostmi v budoucích letech navázal Lichnowský nějakou spolupráci. Bode mu pomáhal kupovat starožitnosti v Itálii, Hauser byl v 90. letech přizván k postupnému restaurování obrazů v té malířské sbírce na Hradeckém zámku. A v roce 1903 tam také přichází právě Max Jakob Friedlander, který měl tu sbírku zrevidovat, ohodnotit, upravit autorství a tak dále. A právě když tam Friedlander přichází, tak zjišťuje, že se v té sbírce nachází velmi krásné věci a že je vlastně škoda, že Lichnowský více těch děl neprezentuje veřejnosti. Takže ho v podstatě inspiroval k tomu, aby jedno ze svých děl, nebo jedno z děl ve své sbírce, dílo Jakoba Jordance, zaslal na výstavu, na připravovanou výstavu Jordancova díla v Antwerpách, která se konala v roce 1905, kde bylo právě toto dílo i v recenzích na celou výstavu hodnoceno jako jedno z těch nejlepších, které tady vůbec bylo prezentováno. V následujícím roce se potom konala ještě výstava zase ze soukromých sbírek těch členů toho spolku v Berlíně, kde Lichnowský vystavil Jordance znovu a mimo to ještě několik dalších krásných kousků ze své sbírky, jako tady zase David Teniers, Lukas Cranach, dílo, které viselo na Chuchelanském zámku zde, nebo hradecký Tintoretto, a portrét benátského dožete Pietra Loredana. Lichnowský si v té době taky ještě občas koupil nějaké dílo ze starého umění, jako například tady dílo Albrechta Bauce. Nicméně, my bychom se měli konečně začít věnovat tomu modernímu umění. Tady na tomto slajdu pouze připomínám v podstatě, s kterými těmi obchodníky uměleckými Lichnowský spolupracoval, nebo následně i se svou manželkou Mechtilde spolupracoval, kde je nakupovali. Chybí mi tam ještě jedno podstatné jméno, a to Alfred Flechtheim, berlínský obchodník s uměním, odkud kupovali Lichnowští v podstatě ta nejlepší díla moderního umění. V tohle to možná přeskočím, ať moc nezdržuju, ale jedním vlastně z takových těch opravdu špičkových děl, které dodnes jsou v Hradecké sbírce, je portrét Lichnowského od předního protagonisty berlínské secese Maxe Liebermana, vynikajícího portrétisty, který jen málo kdy portrétoval pruskou šlechtu, zejména tu starou. On, Lieberman, především portrétoval podnikatele, politiky, ty, kteří měli nějaké liberální politické směřování. A Lichnowský je vlastně jeden z mála aristokratů, které
portrétoval. V podstatě ten portrét pochází z roku 1905 a může tady být nějaká taková vazbička, protože v roce 1904 Liebermann portrétoval Wilhelma Bodeho, jo, tedy toho ředitele Královských muzeí v Berlíně, s kterým měl Lichnovský takový velmi krásný vztah. Max Liebermann ten portrét dokončil v roce 1905 a hned následujícího roku byl prezentován na výstavě berlínské secese a zřejmě si toho díla sám velmi vážil, protože byl přítomen i na jeho v podstatě retrospektivní výstavě v roce 1908 v Drážďanech. To byl v podstatě také jediný moment, kdy lichnovští některé z děl současného umění prezentovali nebo zapůjčovali k nějaké výstavě určené pro veřejnost, protože jinak vlastně celá ta kolekce moderního umění byla ryze vlastně soukromou záležitostí, určena pouze pro ně nebo jejich návštěvníky. Stěžejní moment přichází v roce 1904, kdy se Karl Max Lichnovský konečně ožení s bavorskou komtesou Mechtilde, rozenou Arkor Zinneberg, která je velkou vášnivou milovnicí umění. Ale u ní se to v podstatě pozvolna rodilo, protože když uzavřeli ten sňatek a přijíždějí do Berlína, tak je to právě Karl Max, kdo ji postupně zasvěcuje do toho, jak ten umělecký život v Berlíně vypadá. Přivádí ji do těch salonů, kde se kněžna Mechtilda nejprve projevuje v podstatě velmi nesměle, ale za chvilinku se tam cítí jako ryba ve vodě a stává se velmi populární osobností. Ona navazuje také potom celou řadu osobních kontaktů, jednak s osobnostmi literárního světa, takové v podstatě postsecesně expresionistické bohémy, ale také s celou řadou umělců, ke kterým má velmi vlastně vřelý vztah. Ale já bych byl rád, kdybychom i toho Karla Maxe vnímali jako milovníka, ctitele a podporovatele moderního umění. Oni se v té berlínské společnosti v podstatě velmi pozitivně zapsali především ve dvou případech. Jednak, když expresionistický malíř Willy Geiger byl v roce 1907 hnán před soud pro svůj údajně pornografický grafický cyklus a společný cíl, řeknu to česky. A v roce 1908 probíhala takzvaná Čudyho aféra, kdy Hugo von Čudy nakoupil do sbírek Královské galerie francouzské umění, což v době před první světovou válkou bez souhlasu císaře bylo prostě velký průšvih, který nakonec vedl k tomu, že byl Čudy vlastně z toho postu ředitele Berlínské národní galerie odvolán, ale lichnovští Čudyho všemožně podporovali a vyjádřili se v jeho prospěch, což v té berlínské společnosti velmi dobře rezonovalo. Tehdy se do značné míry zviditelnili a seznamovali se s celou řadou dalších umělců, kteří se už v podstatě na ně potom lepili jako na nějakou takovou jako princip sněhové koule. Ten od Willyho Geigera, nebo ten potom přijíždí přímo na Hradecký zámek a portrétuje jednotlivé členy rodiny. Následně i Georg Kolbe, že je oblíbený sochař, i Ludwiga Mise van der Rohe, přijíždí na Hradecký zámek a portrétuje kněžnu i knížete. Tady máme toho Willyho Geigera, portrét knížete Karla Maxe, portrét jeho syna Viléma. Tady tohleto je potom takový nádherný obraz, který vzniká v roce 1914, když Willymu Geigerovi zabijou v první světové válce bratra, tak namaluje tady tuhletu Dolorozu. A tady máme potom od Georga Kolbeho dvoje poprsí knížete Karla Maxe z roku 1909 a Kolbe i se svou ženou Benjamin bývali na Hradci celkem častými hostmi a vždycky při tom pobytu něco na tom zámku zanechali. Protretovali i jejich děti a tak dále. Tohle je bysta knižny Mechtilde, která zůstala v jejím držení až do smrti. Dneska je přítomna v německém literárním archivu v Marbachu ve Německu. A tady máme knižnu Mechtildu právě taky z jednou z těch byst, kterou Georg Kolbe vytvořil. Tohle je fotografie z německé ambasády v Londýně, kde taková ta oficiální část té ambasády, kde se konaly různé recepce, byla vyzdobena v době, kdy Lichnovský je tím německým velvyslancem. To jsem nezmínil, nebo nevím, do jaké míry to tam bylo viditelné na některém z těch slajdů, ale v roce 1912 je Lichnovský jmenován německým ambasadorem ve Velké Británii, což byl velmi vysoký diplomatický post. Vlastně po pařížské ambasádě to byl nejlépe placený
diplomatický post. A ta ambasáda za času Lichnovského opravdu představovala takové velikánské společenské a kulturní centrum, kdy Lichnovci se snažili vzbudit takovou image kultury milovných lidí, liberálů politických a milovníků nejenom starého, ale vlastně i nového umění. To znamená, měl to být takový signál, že nejsou nějaká konzervativní pruská šlechta. Tam na té fotografii v podstatě jsou obrazy, které už jsme viděli, jako Björdáns, jo, nebo tam ten Moro. Ale tady máme děvčátko s boloňským psíkem, obraz, který je dodnes ve sbírkách Hradeckého zámku, bohužel notně zčernalý, dílo, které bývá přisuzováno španělské škole, objevovala se tam různá atribuce, ale z největší pravděpodobnosti se jedná o dílo Antonise van Dijka, nebo někoho z jeho okruhu. Soukromý budoár knižny Mechtildy, ale vypadal na té ambasadě takto. Jo? V podstatě takový dosti excentrický moderní interiér se zajímavým nábytkem, s takovým zajímavým čalouněním, orientální textilie, skleník plný orientálních záležitostí čínské, japonské, ale i nějaké jiné provenience. A především tam vidíme celou řadu příkladů děl z moderního umění. Franz Marc, Theophan Brockhusen, to je ta velká krajina nad tím, jo, ta postimpresionistická. A tady máme dva hradecké Picassy, respektive dva lichnovské Picassy, které za chvilinku představím. Theophan Brockhusen, to byl člen berlínské secese, představitel vlastně takového postimpresionistického expresivního směru. A právě hned v roce 1912, kdy byl Lichnovský jmenován tím ambasadorem, tak přímo v té době kupují na výstavě berlínské secese tyto dva obrazy Theophan Brockhusena, které jsou oba nazvány jako Krajina z Marky a které potom zdobí ten její budoár. Jedna z návštěvnic z anglické aristokracie, která ten budoár navštívila, tak řekla, že to je poprvé, kdy vidí, že někdo má vlastně v interiéru postimpresionistický obraz. Že si umí představit, že jsou na výstavách, ale že si neuměla doposud představit, že se mezi nimi dá i žít, jo? Jak doslovně řekla. Určitě zajímavější pro nás je ale ten atraktivní Picasso. Tohle to jsou dva obrazy od Pabla Picassa, které ve sbírce knižny Mechtildy byly. Ještě tam byla tedy ta Madonna, kterou teda visela v tom rohu. Modrý chlapec, tady je fotografie, jak visel tento obraz na zámku v Chuchelné. A to ty tlačítka, které tam vidíte, to jsou vlastně tlačítka výtahu. Takže i takto moderně vybaven byl Chuchelnský zámek výtahem. No ale z těch obrazů, které tady byly od Pabla Picassa, je určitě nejznámější ten portrét Suzanne Bloch. Potom měli ještě nějaké kvaše, nějaké kresbičky, ale ty už o těch nemáme nějaké bližší informace. Tohle je obraz takový tajemný, ono se o něm často v uvozovkách mluví jako o hradeckém Picassu, je to, nebo Picassovi, omlouvám se za skloňování. A tohle je portrét prince Viléma. Autor není znám, Picasso to zřejmě z největší pravděpodobnosti nebude, každopádně obraz určitě velmi zajímavý, jehož určitě atribuce bude určitě úkolem budoucnosti. Během toho londýnského pobytu navazují lichnovští kontakty s uměleckým světem Londýna, kdy zejména vlastně taková umělecko-řemeslná skupina Omega, která se snažila o něco jako Wiener Werkstätte nebo Arts and Crafts dříve, tak tam byl tou vůči osobností malíř Roger Fry. A právě s Rogerem Fry měla knižna Mechtilda velmi blízký vztah a vlastně na několik obrazů od tohoto anglického malíře ve sbírkách dodnes zůstal pouze jeden jediný s osobním věnováním, které je v tom levém dolním rohu. Ta skupina Omega vytvářela různé takové umělecko-řemeslné designové věci, jako například různé textilní potahy a právě ty textilní potahy měla knižna Mechtilda tu čest pojmenovat. Takže jeden z těch textilních potahů se jmenuje přímo Mechtilde. Nejpozději v roce 1914 doputoval na londýnskou ambasádu také první kokoška knižny Mechtildy.
portrét takzvaného zlého muže nebo básníka je někdy označován. A Kurt Wolf, nakladatel, který vydával knihy kněžny Mechtildy, protože ona se věnovala také umělecké literatuře, tak doprovázel, nebo napsal dopis, který doprovázel ten obraz do Londýna a napsal tam, že nikde jinde nebude mít ten obraz lepší společnost, než právě v budoáru kněžny Mechtildy. Mnohem známější a mnohem atraktivnější a kvalitnější a větší je však portrét kněžny Mechtildy od Oskara Kokošky. Oni neměli žádný takový nějaký jako přímo osobní vztah. V podstatě kněžna se o, nebo vznik tohoto obrazu je takový v podstatě náhoda, protože v Berlíně v roce 1916 se po nějaké válečném zranění byl Oskar Kokoška na rekonvalescenci a kněžna se o tom, že tam Kokoška pobývá, dozvěděla od Herwarta Waldena, vydavatele expresionistického časopisu Der Sturm, no a neváhala a malíře navštívila. No a na základě několika sezení vznikly nějaké kresby, které nakonec vyvrcholily vytvořením vlastně velkého portrétu kněžny, jeho velmi expresivního rukopisu. Obraz, který je na Hradci jen málo kdy k vidění, protože je neustále někde vystavován. Aktuálně v Paříži, za chvilku bude v Brazílii, takže obraz, který opravdu neustále obíhá kolem světa. Takových zajímavých portrétů ale v těch sbírkách najdeme více. Kromě Georga Kolbeho je tam velmi pěkný sádrový portrét kněžny Mechtildy od Fritze Huffa, který má takové egyptizující rysy. To byl úmysl, kněžna Mechtilda totiž milovala Egypt. Oni tam byli s Karlem na dovolené v roce 1912. A rok 1912 a Egypt, to je vlastně velmi důležité datum, protože na podzim roku 1912 byla v Egyptě objevena bysta královny Nefertity. A uvádí se, že tato bysta Fritze Huffa měla být právě inspirována tou slavnou bystou. Mimochodem, objevitelem bysty královny Nefertity je Ludwig Borchardt, který byl také blízkým přítelem kněžny Mechtildy. Respektive, nebudeme to úplně přehánět, ale dopisovali si, byl na Hradci a věnoval kněžně Mechtildy nějaký stůl, který přímo navrhl, protože on to byl zároveň architekt a designér. V berlínském bytě bychom našli ještě některé zajímavé příklady toho moderního kunštu. Dva obrazy od France Marka, kočky a obrázek se psem, který se jmenuje Strach králíků. A mezi krásná díla patří také tady tento obraz od malíře Karla Kaspara. Ne Karla. Teď si nespomínám křesní jméno, omlouvám se. Karla Kaspara, ano. Karla Kaspara, mnichovského expresionisty, který se věnoval především námětům s náboženskou tematikou, ale jelikož nebyl členem žádné z těch slavných expresionistických skupin, tak je jaksi na pozadí. Lichnovští od něj mají dva obrazy a v podstatě tu kolekci moderního umění uzavírají dva obrázky od ruské malířky Lili Busse, z roku 1921, kdy pobývala v Berlíně, které už jsou namalovány v duchu nové věcnosti. A to jsou v podstatě poslední obrazy, které to moderní umění ve sbírkách lichnovských jsou nějakým způsobem zastupují. Protože vlastně přichází nová doba, rok 1918, vznik Československa, rok navíc po versailleské konferenci dochází k novému uspořádání střední Evropy. A to se lichnovského panství dotkne dost podstatně, protože jeho panství se najednou rozkládá na území Československa, Německa a Polska. On si mohl takovéto investice do toho výtvarného umění dovolit z jednoho jediného prostého důvodu. A to z toho, že měl velké zisky ze svého podnikání, ze svého hospodářství. On vlastnil prosperující lnářskou fabriku, která zpracovávala len, který byl v době první světové války vlastně určen pro německý a rakouský erár, takže byl tam stálý odběratel a ta fabrika vydělávala opravdu miliony. A najednou vlastně v té nové společenské situaci ta fabrika nemohla dál fungovat, protože jednak
uniformy a spol a vlastně veškeré věci spjaté s vojenstvím byly v Rakousku i v Německu versalskými dohodami zakázány, ale hlavně ten len nebylo kde pěstovat, protože to panství bylo rozděleno v Československu, navíc bylo to panství podstatně ořezáno po první československé reformě, kdy bylo podstatně stenčeno, takže v podstatě ten hospodářský potenciál toho panství už nedokázal živit tady tenhle ten krásný koníček a v podstatě vůbec udržovat ten aristokratický život na nějaké úrovni. Lichnovští tedy ve 20. letech musí postupně velké části těch svých sbírek rozprodávat a mizí právě ty nejzajímavější nebo nejcennější kousky, které jsou dnes z velké části roztroušeny po celé Evropě. Takže já tady ukážu jenom takový, jakoby, takovou slideshow, kde uvidíte, kde to všechno různě skončilo. Takže tady to krásné klanění pastýřů od Jordánce můžete vidět v Hágu. Teniersův rodinný koncert, který byl tolikrát prezentován veřejnosti, se dostal do soukromého majetku. Lukas Cranach také v Hágu. Toto korunování Panny Marie od jednoho z následovníků Sandra Botticelliho to koupil kníže Lichnovský, Karl Max Lichnovský, někdy po roce 1900 právě na přímý popud Wilhelma von Bodeho, který ten obraz, respektive jeho prodej, zaregistroval a přemluvil Karla Maxe Lichnovského k tomu, aby ten obraz koupil dneska v New Yorku. Luca Giordano a útěk svaté rodiny, to byl v podstatě jedna z takových posledních akvizic, protože to se dostalo do knížecích sbírek v roce 1926, poté, co ten obraz za relativně dobrou částku prodala Lichnovským jedna z jejich anglických přítelkyň, s kterou navázali přátelský vztah během toho diplomatického působení Lichnovského v Londýně, ale i ten musel z těch sbírek potom velmi rychle pryč. Dneska se nachází v New Yorku. V Harvardském muzeu v Bostonu je tato kresba od Petra Paula Rubense. Ty dva obrazy od France Marka galerista Flechtheim zoufale nedokázal prodat. Mechtilde si přál, aby byly prodány ty obrazy najednou, jako pár, ale to se nedařilo, takže nakonec každý z nich skončil někde jinde. Takže Strach králíku je v Guggenheim muzeu v New Yorku a Kočky jsou v Düsseldorfu. Pablo Picasso, São Paulo v Brazílii. Portrét knížete, to se celkem divím, že tenhle ten obraz šel do prodeje, ale zřejmě do toho prodeje šel až v době po smrti knížete Karla Maxe. V opravdu zoufalé situaci, tak ten skončil ve východoněmecké galerii v Řezně. A můj oblíbený Albert Weisgerber, který visel nad krbem v Chuchelnském zámku, tak je v takovém soukromém muzeu ve Schweinfurtu. Karl Max Lichnovský umírá v roce 1928. To, co následovalo, to bylo v podstatě velké handrkování o dědictví mezi nejstarším synem a kněžnou Mechtildou a vedlo to jenom k dalšímu vlastně rozprodávání a drobení té kolekce umělecké, kterou lichnovští za ta léta nashromáždili. Během těch 20. a 30. let, během hospodářské krize, nemizela jenom vlastně ta díla výtvarného umění, ale rozprodávány v různých aukcích byly především ty prvotisky a ty paleotypy, které nakoupil pro tu knihovnu kníže Eduard v těch 20. 30. letech 19. století. Takže ta těžká hospodářská situace a poválečný vývoj po té první světové válce byl vlastně k decimaci té knížecí sbírky, ale pořád se tam toho zachovalo relativně hodně. Nicméně po druhé světové válce lichnovští jsou nuceni Československo opustit. Kněžna Lichnovská v Mechtilde emigruje do Velké Británie, kde potom v Londýně v roce 1958 umírá v naprosté chudobě. Ona se snažila ještě na československém státě získat některé umělecká díla do svého vlastnictví, protože byly přímo jí dedikovány. Nicméně z celé řady těch krásných děl se jí podařilo získat toho relativně málo a v podstatě všechno, co do toho Londýna šlo, tak šlo potom do nějaké dražby, aby vůbec mohla nějakým způsobem dožívat.
v podstatě jediné umělecké dílo, které s ní zůstalo až do smrti, byla právě ta bronzová bysta od Georga Kolbeho, která potom v její pozůstalosti přešla na ten literární archiv v Marbachu. Část majetku nebo toho uměleckého řemeslného majetku si odváží lichnovští po emigraci přes Londýn do Brazílie, ale v podstatě nic z toho současní majitele, respektive současní pokračovatele toho rodu už nevlastní, protože to v 50. a 60. letech prodávali, aby mohli vybudovat v Brazílii, kde dodnes žijí, nějakou vlastně ekonomickou základnu. Oni tam provozovali nějaké statky a nějakou farmu. Ale poslední ti žijící lichnovští, což jsou dneska tři bratři, tak se věnují úplně takovým normálním činnostem a ten nejvíce s Evropou komunikující hrabě Eduardo je například učitel surfingu. Jo, takže má takové sympatické povolání. On tady na Hradec občas přijíždí, párkrát jsme se setkali a vypadá dost podobně jako ten kníže Karl Max, má skoro 2 metry a má takovou velmi výrazný zátylek, podobně jako ten jeho praděda. Jo, takže nějaké ty osobní rysy tam pořád jsou. Hrob knižny Mechtildy je na jednom předměstském londýnském hřbitově. Je absolutně zarostlý. Kastelán Hradeckého zámku se jej pokusil před asi 2 týdny najít a nebyl úspěšný. Takže alespoň touto fotografií se loučíme tady s rodem Lichnovských. Já tuto přednášku teda tímto končím. Moc rád vám děkuji za pozornost a pokud byste měli nějaké dotazy k tématu, tak samozřejmě pokud budu vědět, rád odpovím. Takže děkuji moc za pozornost.